Zdravím všechny, mé jméno je Daniel a vítám vás u dalšího videa z CSK. Bude to další premiér, dneska už i s mikrofonem. Ten mikrofon je novej a neumím s ním, ještě to musím trochu poladit, ponastavit a tak, ale myslím si, že je jako dobrý. Zase dáme Faceit, něco zase kolem toho level 2, jo, jakoby ten match pool nějaký. A uvidíme, jak to dopadne. Tak jo, uvidíme se ve Faceitu. Na Faceitu. Uvidíme, co se bude panovat, protože ne každou mapu umím hrát a ne na každý mapě mi to jde a takhle. Jo, jakože Mirage mi třeba prostě nejde, jo, nebo Nuke docela, no Train mi nejde vůbec, jako Nuke je v pohodě, to mám docela rád, Vlastík mám rád, Mirage no taky na hovno, prostě nejde mi to, moc to nehraju. A asi to bude Mirage, anebo Dust. Je to Dust? OK. Tak jo. Tak skopírujeme teda adresu a uvidíme se až ve hře. Jak jsme ve hře, musel jsem si mutnout tady tyhle dementy. Dobrý. Hej. Ne, píče jsem mentál. Go short, I will smoke. Nic, jdeme smoknout short. Tak. Short, I'm smoking short, guys, what the fuck. Co to killí, tak uvidíme. Dobrý, já jsem říkal, docela jsem dal lock-in, ale aby jsem něco zabil, ale pokusím se být co nejvíc, vole, nevím, odemčený. Já jsem to nedokončil, změnil jsem si resku, aby to video vypadalo líp, protože jsem už měl na to předchozí video a to video bylo takový linky prostě, bitrate, tak kdyby tam prostě neseděl. Takže zkusím trochu jiný render a... Ale vyřešeno. Easy. Znovu nám to podle mě nevyjde, ale... Dobrý, když chtějí dačky, tak proč ne? No, zkusíme jít na mid, třeba něco vyjde, uvidíme. Nehodí, they ain't holding it. Blue, green. Go. Dobrý. Dobrý, to jsem se pochcel. Že to je nějaké ženské. Alright. Já nevím, co mám jakoby teďka říkat, jo. Tak nevím, nemám absolutně tušení, nechci se mi nějak extra komentovat ta hra, protože to prostě není nějak extra zábavný, není to nějak ničím zajímavý, jakoby je to prostě jenom low elo hra, takže prostě nevím. Týpek tam hřve, sere mě to, ale se ukážu bavit. Zmrde. I'm low long. When I say site. No, že jdem báčku.
Nevím, no. Koupil jsem si nový mikrofon, protože jsem měl jakoby mikrofon na sluchátkách a to znělo pěkně na piču. Tak jsem si koupil prostě moje XLR, prostě ten XLR mikrofon se zvukovkou. A drž hubu, vole. Kámo, to je sračka. Ne, prostě jsem si koupil normálně ze zvukovkou XLR mikrofon a nevím, jak to zní, nebo vím trochu přibližně, ale nevím, co by se na to měl zlepšit, protože jakoby je mi jasný, že to není top kvalita, není to ten, jak to říct, ten zvuk, který by to mohl jakoby znít, čo? No, jinak nevím, no, začal jsem s tady tím natáčením docela, vole, hodně brzo, vole, myšleno ironicky, protože teďka budu maturovat za nedlouho a je to zajímavý, no, nevím, jestli to bude nějak stíhat dohromady, nebo nevím, jakoby, jak to mám teďka udělat, ale to je asi jedno, abych jsem se vrhnul na hru a prostě uvidím, jak tam budou padat killy. Máš, thank you. He's sighting. Oh fuck. Nic, to jsem posral. Nevadí. Lower. Good job, green. No. I go. On the car. Good job. Yellow, go B. Ah, good job. Dobrá. Nevím, nejsou špatný. Jsou v pohodě, ale jsou moc ukecený, takže já se zrovna nepotřebuji tady vykecat s týdkama. Uvidíme, budeme měnit trochu pozice, kde budeme hrát, protože já chci, aby to video bylo jakoby jednostranný takový. Chci to trošku obzvláštnit. Se nepovedl v tom molotov, ale nevím ani, co jsem to házel, ale bylo... Kamo. Planty. Nic, nemáme granáty, předjeme si. Oh my god. No, it's kitty. It's Oh, city, okay. I jump. Good job. fucking noob. Oh. Where is he? Yellow. Yeah, alright. Nice. Go B. Go B. Come. Yeah, I'm going. Wait. Come. He's short. Plantem to tady, takhle. I check under. Just plant. What is it? Tezak, nice Tezak. Go. You have planted the bomb. Okay. I would like to. It hasn't smoke. I'm smoking short. Okay.
Oh, like I'm smoking mid, yeah, but you know. No, já se vypatrím to. I kill it for you. I Let's kill go, it let's for go, you. let's go. Yes. Oh, there. Nice! Go plant. Plant the bomb, plant the bomb. Leave me one kill. Yeah, okay. Save it, AVP. Love you, man. I'm flashing for you, yellow. I Good job. kill it. Fuck it. Oh my god. Nice, What the bro. Love you, fuck? man. What the fuck? You have the bomb? Yes, come. Yes. Just go, just go. Oh fuck. Short. Yes, I kill it. Plant for long. So There's that. yes. Leave my knife him. Oh fuck. What the hell? He's short. Don't worry, I have it. To nebyl hit. Nice. Oh my god. Yes, Wait. oh shit. Good job, man. Very nice. What? Do you want to come or not? I don't know what you're saying, man. Okay, good for me. I come with you, man. Yes. Look, Blue, stay mid. Fuck. fuck it. B. Yeah, go, it's B. come. Shift blue. Go blue, No, go, you plant it. no, shit, no. Okay. Look, you see, left. You can do it, man. It is easy. Nice, good job. Oh my god. Love you, Tezak! You are my friend, Nice. you know? B. Top mid? I don't know. No, top mid. Maybe. You have flash purple? Can you flash me? Yes. Deploying flashbang. Nice. Oh, it's long, I guess. Yeah, it's Yeah, over there. long, go. What the fuck? Where have you been, guys? Oh, ale tohle máme, to je zase easy kolo, když to neposeru nějak. Leave it. Okay. Easy guys, easy. Yeah, man. Be so much. Fire in the hole. Deploying flashbang. Yeah, I know. Smoke. Maybe go away. Oh shit. Wait, he go away. Okay. One shot, Lower? one short and too low. Fuck. Sorry. Throwing flashbang. Hey. Yeah. Flashbang. Hey, don't. I am jealous. Me. Nice! Oh, Skibidi. Nice, man. I'm defusing the bomb. I have used. Oh fuck.
love green. I love green. Green is chaos. Hej. Yeah, no. Go win this game, go win. Yeah. I save your ass. Go play. Oh, B. Fuck. Oh, it's B. B, all B. Yeah, they hit. They low. It's there. He's mid. Oh, fuck. Guys, Oh, don't fuck. joke now, come on. Inf? All long. All long. Oh, fuck, smoke. I go. Going. Oh, fuck. Wait. Core, nice! Go. Maybe left? No! Oh my Good job. God. Good job. Let's go, guys. Nice. Nice, Nice, guys. Come on. guys. Purple, do you want to play again? Yeah, we can. Okay. Come on. Yeah, okay. We give them there's no stopping us. No, chtěl jsem tam dát ještě druhou hru, ale jakoby teď to stříhám asi 3 dny potom. Vlastně natáčel jsem to, myslím, že v pátek. Dneska je pondělí. Stříhám to video a ta nahrávka je docela taková vadná, není tam, nevím proč, ale zvuk je tam v piči a to video si z nějakého důvodu kouše, tak nevím, vole, jestli mám nějaký Bitcoin miner v kompu. Každopádně ta hra, co jsem hrál potom, bylo Inferno, vyhráli jsme ho 13-4, scoreboard vypadá nějak takhle, 23 kg, 10 smrtí, co je pěkný KD si myslím. No a tím pádem tady máme vlastně teďka level 3 na Faceitu, rankem plusem, což je jako docela dobrý. Za mě si myslím jako, byl jsem i výš, v jednu dobu jsem měl vyšší level 3, protože jsem hrál s kámošem, který je aktuální chvíli asi level 6 a je v tom dost dobrý, takže mě v podstatě jako tahal. Ale měl jsem jakoby vyšší tady to dole, tady ty bodíky. Každopádně level 3 jsem docela za to rád, protože v jednu dobu jsem byl i level 1, takže jsem s tím absolutně úplně v pohodě. Každopádně já se budu těšit na další video z Faceitu, kde si zahrajeme buď 1 nebo 2 hry, uvidíme a nevím, kam tahle série vlastně povede, jak dlouhá bude, ale vypadá to zatím docela dobře. A nevím, no, ale uvidíme se u dalšího videa prostě. Do té doby se mějte, do komentářů mi napište, co by se měl zlepšit. A pokud se vám video líbilo, jako prostě ohodnoťte lajkem a jestli nechcete, aby vám jako další video uteklo, tak dejte mi prostě jednoduše odběr a zvoneček, že jo, samozřejmě nějak jinak. Takže do příště, na viděnou a zdar.